Ahoj lidi, zamítá vás u toho informačního a z části soutěžního videa. Mají části soutěžního, dejme tomu. O co teda bude? Jde o to, že vlastně na streamu jsme se bavili o možnosti těch chatových songů, kdy vlastně napíšete něco do chatu, mám to zahranice na streamu, že to by se to blíž. Funguje to tím stylem, že vlastně máme nějakou melodii nebo něco, vy napíšete do chatu třeba plácnu, tak on tam funguje vykřičník Scary, a ono za teď v tom suchý ten Scary, tak za 5 aden, tak vám to na streamu zahraje ten Scary song. Takže tam myslím, máme nějaký řev a ještě jedno, ale to už je co je. Každopádně, jde o to, že já jsem zatím přemýšlel a tohle je víceméně jenom pro vás, jo? Já to používat nebudu, takže je to pro vás. Tak mě napadlo, že se to bude udělat tím stylem, že s tou uděláme menší soutěž, a abyste se zapojili a vlastně si vybrali, co tam budete mít, protože to bude, je to fakt jenom pro vás, já to nepoužívat nebudu. Tak byste si sami vybrali, co tam vlastně chcete. Takže teď máte možnost na internetu se nějaký prostě ty songy. Takže vyposlat třeba na YouTube video a říct, ale tady z toho současu je tohle, podívej se na to. Můžete mi to poslat na Facebook, Discord, Twitch, Twitch ne, to tam se to neukládá. Ale je to většina do PMka, tady do komentářů je to úplně jenom, kam mi to pošlete, já to tam proberu. Protřídím to takhle. Je fakt úplně jenom, jestli to bude nějaký GG, jestli to bude nějaký fail, jestli to bude scary, jestli tam na mě něco bude kvíkat, jestli tam na mě něco bude ječet, nebo takhle to. Jenom prosím, ne žádný hekavý zvuky, to tam dávat nebudu, jo. Tak chci nějaký nebo takovýhle podobný kraviny, jo. To je tak ničemu. A jinak říkám, je to úplně jedno, tam GG, prostě fail, nebo to, je to na vás. A proč je to video soutěžní, nebo taky nemalý části soutěžní? Aby to bylo zajímavější pro vás, taky napadlo, že ten z vás, který vybere nejlepší ten tu melodii, song, nebo jak to mám nazvat, tak zrovna vyhraje 50 aren v chatu, jo? Pro probrání 50 aren rovná se 10 scary songů, jo? Máme takovou za 5, jo, 10 scary songů, nebo 50 obyčejných, protože tam ty obyčejní jako GG to budou za jeden nebo za dva areny. To je nějakých 50, 25, nebo 25 těch jiných requestů. Takže tak. Takže vám vybírejte, hledejte, pište, já to nějakým způsobem proberu, pak to tam naházím. Mohli bychom jich tam dát nějak do 10, bych řekl. To by šlo. Kolem 8, 10 bych tam mohlo jít. Tak vybírejte a uvidíme, co vymyslíte. Já se mějte, ale zatím má. Pa, pa, budu se těšit.